a startuje Kristina Šromová Norden, Pavla Pravo. Připraví se Jitka Poláková Leo Minor, dále pak Landy, Nero, Leona, Giovanni a Petty. Výsledek Moniky Chromčákové s Geraldinou je bez trestných bodů v čase 23,10 sekundy. Ještě jednou důrazně upozorňuji jezdce, aby po zazvonění zvonku, tedy zvonek, který jim povoluje start, okamžitě startovali a neplížili se někde na druhém konci kolbiště. Startuje Jitka Poláková Leo Minor, Farla Travlo. Připraví se Jana Malenová Landy, dále pak Nero, Leona, Giovanni, Petty a Queen Mary. Kristina Šrumová z Norden získala druhé fázi parkouru 29 trestných bodů v čase 55,57 sekundy.